Příběh vznikání Ostravské městské galerie má v sobě velká období nadějí a pozitiv, ale taky dost velké periody zklamání a beznaděje. A střídali se tak průběžně tady ty dvě, ty pozitivní a ty negativní vlny v podstatě už někdy od 20. let 20. století, kdy vznikl Ostravský dům umění, což měla být jakási městská galerie, městský spolkový dům, kde vystavovali umělecké spolky a umělci, kteří působili v Ostravě. Z domu umění se později stala tedy Krajská galerie výtvarného umění a na to, že samotné město Ostrava má být nějakou instituci, ve které bude prezentovat svoje umělce a umění, řekněme současné, tak se jakoby různě pozapomínalo. V některých obdobích se někteří snažili připomenout, že ta potřeba vzniku takové instituce tady je a že postupně narůstá. Takové to hlavní období, kdy se začalo o městské galerii mluvit a začalo se o ní mluvit stále častěji a stále výrazněji, tak vlastně přichází po roce 1989, kdy vlastně místní umělecká scéna, která paradoxně byla slavnější, významnější a reflektovanější mimo hranice samotné Ostravy. Tady v tom kontextu vlastně ostravského kulturního prostředí neměla příliš na růžích usláno. A o to možná právě víc připomínala to, že městská galerie je něco, co by mělo být standardní součástí kulturního života velkého 300 tisícového města, jakým Ostrava je. Souběžně s tím příběhem té městské galerie a s tím střídáním pozitiv a negativ běží i příběh městských jatek jako kulturní památky, která dlouho bez účelu stála vedle obchodního domu Bauhaus a nevědělo se vlastně, co s ní, jak bude vypadat, jaké bude mít naplnění, jakou bude mít funkci. Tu myšlenku, že pokud by měla existovat městská galerie jako příspěvková organizace města, mohla by v podstatě existovat i v budově městských jatek. Opakovalo několik lidí od 90. let průběžně, vraceli se k ní. Pro velkou spoustu lidí, včetně mě, to byla myšlenka dost optimistická a hodně nereálná. Ale jako sešlo se to všechno dohromady tak nějak jako zvláštně v určitý okamžik. Městská jatka Moravské Ostravy stojí v takovém zvláštním pásu zástavby mezi nádražní třídou a Frýdlantskou dráhou. A ten pás byl od 50. respektive 60. let určen k asanaci. Zkrátka všechno, co tam stálo, kromě domů umění a pasážních domů, mělo jít dolů a na tom místě mělo vzniknout velké panelové sídliště. Taková byla představa. A samozřejmě jatka od poloviny 60. let už nesloužila k svému účelu, byla schátralá a přezali je technické služby města Ostravy, které tam parkovaly kukavozy a popelnice, takže ono to bylo vlastně docela takové zvláštní periferní místo přímo v centru Ostravy. Schátralé, ale zároveň poutavé svou architekturou a tou věží, která se postupně rozpadala. Ono mimochodem na té věži byla ještě taková dřevěná věžička, která byla někdy počátkem 90. let snesena právě pro havarijní stav. Tu se dostáváme do 80. let 20. století, kdy památková péče a určitá část společnosti, sice je taková šedá zóna, ale vlastně taková otevřenější, která třeba vnímala to, co se děje na západě, kde se uvažovalo o využití technických staveb, tak začala se zajímat o industriální dědictví Ostravy. Tomu předcházelo pár průzkumů specializovaných odborníků ze 60. a 70. let, kde se vyhodnocovaly aspekty, co chránit, jestli dělnické kolony a podobně, ale ty vlastně neměly moc velký reálný dopad v tom, co se za té normalizace dělo. A tu přichází z památkové péče taková mladá generace, za všechny musím jmenovat Miloše Matěje, který se začal soustavně věnovat industriálním památkám nebo potenciálním památkám a zpracoval i návrh na prohlášení toho nejstaršího jádra, jatek, za památku. A to se stalo vlastně v druhé polovině 80. let. A od té doby, byť ta jatka se neopravovala, to užití bylo vlastně
druhotné nebo třetí řady, bychom mohli říct, a postupně to chátrání pokračovalo, tak se vlastně staly památkou. Jako památka ústřední byla ta věž a ta okolní zástavba, ale to byl problém, protože vlastně my ty dneska vnímáme Jatka jako solitér, ale tehdy na tu budovu bylo napojeno řada kůlé na přístaveb, takže vlastně ani nebylo moc patrné, kde ta stavba související s tou věží začíná a končí. A to byl jistý zádrhel toho pozdějšího dění. Ale každopádně pořád platilo až do konce 80. let, že to území má jít vlastně dolů a že tady vznikne zástavba, kterou známe z ulice 30. Dubna, kde jsou takové tři vysoké paneláky a dominují tomu prostoru a nějak tak podobně bychom si mohli představit tu zástavbu i v těchto místech. Přichází 89. změny, vlastně přestává platit i starý územní plán, přestávají platit tyto ideje nějakých plošných asanací a Jatka zůstávají v té opuštěné schátralé podobě, protože postupně vyklidili technické služby. A pak byla otázka, co s tím. Město se rozhodlo území prodat a poskytnout ho investorovi, který by celek nově využil. Prodalo to firmě Bauhaus, včetně památky, tedy opuštěných jatek, s nějakým příslibem, že Bauhaus Jatka využije. A tím začala celá anabáze. Proto máme takový termín konverze, to znamená vlastně hledání nového využití, úprava té stavby pro nějaké jiné funkce. A těch bylo několik, uvažovalo se o nějakém nákupním centru, dokonce, že nějaký řetězec, Kaufland, nebo který čert by to vzal, jo, jakože by využil. V podstatě z té stavby by zůstaly jenom obvodové zdi plus ta věž jako dominanta, ale v podstatě bychom tady měli velké parkoviště a jezdili bychom tu z vozíky. To byla jedna z variant. Pak byly řady další, nějaké kanceláře, obchody a podobně. Ale všechno to bylo dost vágní v úrovni nějakých studií a záměrů. A ke konci, nebo po nějaké době, Bauhaus vlastně i přestal hledat to využití, protože měl tu svoji montovanou stavbu, v které teď stojíme, a Jatka přes ulici Janáčkovou chátrala a nějakým způsobem se s tím nic nedělo. Já si myslím zcela otevřeně, že za celou tou záležitostí jsou finanční prostředky, že společnost Bauhaus vědoma si nákladu na celou rekonstrukci se do toho nechce pustit, protože by asi nenašla zájemce, který by za těchto podmínek tam chtěl investovat a provádět nějakou činnost. Ono to je trošku taková fráze, že majitel zkrátka, protože má ve vlastnictví kulturní památku, tak se má o ní starat. Jo. Napsal jsem do časopisu Architekt článek, kterým jsem se věnoval Jatkám a té stávající situaci. A tehdy se ozvala televize, že natočí nějaký šot. Já jsem tehdy považoval za potřebné říct, jak to s tou stavbou vypadá, že se vlastně s ní nic neděje a podobně. Takže jsem vystoupil a nějak se potom na to nabalili i další aktivity. Znal jsem se s Olgou Slámovou, seznámil jsem se s Ilonkou Rozehnalovou a podobně a dali jsme dohromady vlastně sdružení Za starou Ostravu a kolem toho se začaly dít protest, kampaň Bojkotuj Bauhaus, zachrání Žatka a podobně, které poukazovaly na problematický stav té památky i měli za cíl vlastně donutit toho velkého korporátního vlastníka, který si postavil na pozemku odprodaném městem s příslibem nějaké konverze k tomu, aby činil, aby tu stavbu nenechal chátrat. Na to, vlastně to mělo řadu peripetií od různých reportáží, právě přes demonstrace, přes nějaké aktivity, vysvětlování neustále nějakým novinářům. Pamatuji si, přijela reportérka z tehdejšího Reflexu, to byl jako tehdy ceněný časopis, a
sedla si ve Stodolní ulici do kavárny a řekla, a teď mi vykrádejte příběh. Postavila před mě diktafon, jo. A já jsem jí tam přinesl nějaké dokumenty a podobně. Jí to vůbec nezajímalo. Řekla, chci příběh, říkejte, jo. Takže bylo těžké vlastně najít někoho, kdo by se o to sám zajímal a odhalil prostě tu spletitou, jako takový ten uzel těch vazeb, město, Bauhaus, památka, prohlášení. Ono je to složité. Není to úplně záživné čtení, když by to člověk řešil. A tak bylo těžké vlastně přesvědčit veřejnost, že to má nějakou hodnotu. Že třeba ve světě z toho dělají něco, na co mohou být pyšní. Když ryžujete zlato, tak se taky hrabete ve štěrku a potom najdete to zlato. A vlastně tady to zlato máme. Jo. A když to vidíte a ti ostatní to nevidí, tak je velice těžké vlastně přesvědčit tu většinu, protože tehdy to byla drtivá většina společnosti v té Ostravě rozhodně, že vlastně architektura to není jenom vypulírovaný nějaký zámek a podobně, ale že to mohou být vlastně zdánlivě obyčejné každodenní stavby, věci, místa, že vlastně ani nepotřebují to, aby byly vypulírované, ale že mají nějakou hodnotu sami o sobě, případně, že my jim tu hodnotu můžeme dát, když jsme schopni ji tam vidět a vlastně objevit. Jedna věc, když město odprodalo ten pozemek firmě Bauhaus, aby si zde postavilo jeden z prvních hobby marketů, možná tehdy v republice, si myslím, přímo v centru města, tak byl fakt, že nebylo jasné, jak je formulován ten závazek. No a pak se ukázalo, že on vlastně byl formulován velmi vágně a že tam nebyly žádné sankce třeba, nebo fakt, že pokud do nějaké doby se stavba nebo oprava památky neuskuteční, tak město má právo za nějakou třeba zvýhodněnou cenu znovu ten areál odkoupit. A to byla obrovská chyba. To vlastně zapříčinilo celou tu kauzu i vlastně způsobilo, že jsme se jako veřejnost do té kauzy museli vložit. Protože kdyby to bylo ošetřeno, tak by to usnadnilo spoustu věcí a jednání. Ty aktivity, vlastně malé skupinky zájemců o historii Ostravy, technické památky a památky obecně, nebo vůbec o tvář Ostravy, to nemusí být snaženo jenom k památkám, vedly nakonec ale k tomu, že postupně ty myšlenky prosákly do širší veřejnosti. Takže potom jsme se setkávali s tím, když mě někdo potkal, tak se ptal, co s jatkama? Spadnou? Jo, tady to, já jsem říkal, ne, tak jako, a teď vlastně ti lidé vidí, že nepadají. A ono se to potom projevovalo třeba v různých anketách, že lidé v Ostravě už potom říkali, a co jatka, jako, zaslouží si nějakou obnovu, mělo by, takže vlastně ta taková drobná práce, která zpočátku nedávala moc ani naději, jo, byla taková bezvýchodná, tak se ukázala jako možná rozhodující. Já si pamatuju, a to byla 90. léta, kdy se sběratelem a kurátorem Milanem Webrem jsme procházeli budovy v centru Ostravy, kde by mohla být městská galerie. Mimochodem, tehdy jsme byli v domě, kde dneska sídlí divadlo Arena, a přímo v tom sále, který lidé, kteří chodí do divadla, znají, tak to je vlastně velká hala s obrovskými okny směrem k Ostravici. A to byla jedna z možností, že tam by mohla být městská galerie. Ale samozřejmě z toho nebylo nic.
Už v 90. letech se objevila iniciativa, došla až dokonce do jednání zastupitelstva rady města. Uvažovalo se o vzniku galerie tady toho typu na Černé Louce. V zápětí potom ta iniciativa byla zrušena a peníze, které na ně byly původně vyčleněny, tak doputovaly kamsi do zoologické zahrady na pavilon slonů. A zase jsme byli v období toho, kdy základní kámen Kunsthalle, který nechal vytvořit Jiří Surůvka, tak různě putoval po výstavách, po galeriích a v Ostravě neměl kde definitivně zakotvit. Obdobím optimismu se zdála být doba kolem přípravy kandidatury na Evropské město kultury pro Ostravu, kdy se zdálo, že tady ty iniciativy ohledně Kunsthalle budou podpořeny vlastně ze strany města a může se stát vlastně ta městská galerie jednou z těch vlajkových lodí toho projektu. V té době zhruba vzniklo i občanské sdružení Kunsthalle, které dohromady spojovalo lidi jak kolem výtvarného umění, tak teoretiky, tak i třeba literáty. A celý ten vznik toho občanského sdružení byl postavený na tom, že město si vymyslelo v úvozovkách takovou mantru, kterou rádo opakovalo, že vlastně proč by měla vznikat městská galerie, když vlastně ani nemá s kým o té městské galerii jednat a nemá s kým vlastně diskutovat o tom, jak ta městská galerie by měla vypadat. Pořádali se besedy. Já nezapomenu, kdy jeden náměstek primátora mi řekl, a co tím myslíte? Co to je ta městská galerie? Poté, co už to asi slyšel 10krát nebo 20krát. Jo, rozumíte, lidé, kteří to nechtěli, anebo je to nezajímalo, tak vždycky dělali takové hloupé. Co tím vlastně myslíte? Proč by to mělo být? A podobně. Jo? No někdy si člověk říká, si ho mám kopnout do kolena, nebo co, aby se probral, jo? Protože vlastně to vám může říct jenom blb, pokud, anebo někdo, kdo to opravdu nechce. Jo, to bylo cítit, že vlastně spousta lidí má plno řečí, jak chce pomoct Ostravě a podobně, ale akorát byly to pijavice často, které vlastně na ty věci srali. My jsme z toho neměli nic. My jsme jenom měli ten pocit, když přijedeme z normálního města sem, tak přijedeme prostě na nějakou poušť, periferii, kde musíme vůbec obhajovat vlastně existenci. Tím, že nakonec nevyšla kandidatura, zase se ten optimismus vystřídal s těmi negativními emocemi a vypadalo to chvíli, že vlastně zase nadlouho nebude vlastně šance kolem městské galerie vůbec mít šanci existovat. Iniciativ na to, jak vlastně a jak podpořit vlastně tu potřebu vzniku městské galerie byla spousta. Kromě toho samotného vzniku toho občanského sdružení bylo naprosto zásadní to, že to téma neustále do diskuze v tom městském prostoru vraceli vlastně i další iniciativy, autoři a i vlastně odborníci. Odehrávala se řada diskuzí, psali se odborné články a odehrávaly se různé happeningy. Zmiňoval jsem už ten základní kámen Kunsthalle, který Jiří Surůvka různě převážel a určitě bych zmínil i to, že v jednání nebo na jednání městského zastupitelstva často chodili právě zástupci těchto iniciativ a připomínali právě těm městským politikům to, že je tady nějaké téma, které by měli zvednout a které by měli realizovat. Městská galerie nakonec se tématem stala. To bylo za primátora Kainara, vznikla městská galerie, ale takovým zvláštním způsobem, že skončila v gongu. Jo, což v podstatě bylo prazvláštní řešení, protože úplně nefungovalo. Ta městská galerie vlastně nějakým způsobem doplňovala ten program v tom industriálním světě, ale byla mimo ten veřejný život. Město nakonec přes veškeré připomínky o tom, co je městská galerie, jak by měla fungovat, jaké by mělo být její zaměření a hlavně jaká by měla být jejich právní forma, tak schválilo víceletý grant pro výstavní aktivity, které se měly odehrávat právě v gongu v dolní oblasti Vítkovic. S čímž samozřejmě lidé kolem Kunsthalle a ostravští umělci nebyli rozhodně spokojeni, protože ten prostor neskýtal ty příležitosti a ty možnosti, které by ta samotná městská galerie měla poskytovat. Nakonec
Proto byly i ještě poté nějaké demonstrace i proti tomu, jakým způsobem se měly ustavit ty funkce. Ladislav Kessner napsal nějaký koncept městské galerie, který ale nám připadal neskutečný a nesmyslný. Proti tomu se podařilo sehnat opoziční posudky, například Rosti Koryčánka, který vlastně ukazovali, že ta městská galerie může fungovat i jiným způsobem. To byl možná ten nejnižší bod té ztráty optimismu. Bylo to jednání městského zastupitelstva, kdy se před ním na náměstí před novou radnicí sešli Batmani a volali potom, ať tady ta komiksová postava zachrání městskou galerii a vrátí zpátky do Ostravy. Sdružení Kunsthalle Ostrava tačilo na město, aby vypsalo výběrové řízení. To se nakonec podařilo a byl vybrán jako ředitel Marek Pokorný, který té městské galerii dle mého dal program takový, aby se vymanila z toho vlivu určitých zájmových skupin. Vlastně už když jsem odcházel z Moravské galerie, tak já jsem měl někde jakoby vzadu v hlavě, že vlastně pokud se něco stane v té republice, institucionálně, v oblasti umění nebo současného umění, tak by to měla a mohla být Ostrava. V tom roce 2013, kdy mě oslovil kolega Kessner, jestli bych neměl zájem jako ten grantový projekt v Ostravě vést, tak říkal, tak a je to tady, jako. Zdá se mi, že by to mohlo vyjít, jako, jo. Tohle vypadá, jako, že jsou jako otevřený dveře, prostě tak jako tam vrazím tu nohu a prostě třeba se mi podaří, jako ty dveře prostě otevřít, jo. Ale že to bude takhle jako dokořán, že to bude takhle rychle, to jsem netušil, jako opravdu ne. Pod tlakem i kolegyně Dity Ajbenové, vlastně, která vlastně už spíš přemýšlela o té budoucnosti, tak jsem se načasoval někdy na polovičku roku 2015, že bych měl přijít s nějakým výhledovým konceptem nebo s nějakou představou o tom, co s tím grantovým projektem, přece jenom to bylo 10 milionů na rok, za 3,25 roku to bylo skoro 35 milionů, takže je to nějaká investice, jako která buď se bude rozvíjet, nebo se řekne, že prostě děkujeme, odejděte. Případně co s městskou galerií do budoucna, což zahrnovalo samozřejmě i úvahu o sídle ty galerie, protože bylo zjevné, že tehdy vlastně ten grantový projekt byl v nájmu v dolní oblasti Vítkovice v multifunkční aule Gong, která má sice jako krásný jakoby výstavní parametry, jako dá se tam dělat vlastně spoustu jako věcí, ale přece jenom se tam pořád člověk potýká s jinými typy provozu a není možný vlastně se tam chovat jako doma, což Galerie současného umění prostě potřebuje prostor, který okupuje nebo který využívá prostě tak, jak potřebuje z hlediska své nabídky, nikoli jako vytvářet nějaký kompromisní situace. A to bylo někdy v květnu 2015 nebo na začátku června 2015, když jsem přišel na město s nějakým jako velmi jasným, krátkým návrhem, prostě jak postupovat dál s tím, že vlastně je to zřizovatel nebo donor v té chvíli, kdo by se měl vlastně na základě nějaký debaty rozhodnout, vlastně, kterou cestou máme jít. Nějaký rozcestník bylo pokračování projektu jako grantového projektu, anebo druhá varianta založení příspěvkové organizace. Já jsem přednostňoval samozřejmě příspěvkovou organizaci a pak byl ten hlavní vlastně, ta hlavní otázka, že pokud teda příspěvková organizace, tak je jasný, že nechceme a neměli bychom zůstávat v dolní oblasti. A vlastně to dopadlo tak, jak jsem předpokládal, že by
tom dobrém světě to dopadnout mohlo. To znamená, to město se přiklonilo k tomu, že zřídíme příspěvkovou organizaci, když už jsme do toho nacpali tolik peněz a můžeme teda z toho profitovat v budoucnu a začneme zkoumat vlastně možnosti pro rekonstrukci a konverzi jatek vlastně pro naše potřeby. Takže to se rozběhlo vlastně někdy kolem oprázdněnách 2015 s tím, že my jako příspěvkovka jsme byli zřízeni o rok později, to znamená někdy v červnu 2016. V té době už vlastně byla na stole i kupní smlouva. Já jsem to tehdy odhadoval v tom roce 2015, že než celý ten proces jakoby proběhne, výkup jatek, projekt, architektonická soutěž, peníze, stavba, jo, a tak dál, takže to může trvat 10 let. Jo, a mezi tím teda co? Na tom prvním jednání, kdy jsem vysvětloval ty argumenty, že, tak jako ten hlavní dotaz byl, co budeme dělat jako s tím Bauhausem, to musíme koupit dohromady, že jo. A tehdy já už jsem věděl, že pro nás je extrémně vlastně zajímavý mít vrcholový zázemí právě vlastně v tom Bauhausu, protože to byl objekt, který nám poskytuje prostě obrovský prostor pro nějaké experimentování jako s vlastní identitou, s dramaturgií, s nabídkou, se všema prostě dalšíma věcmama. A vlastně sešlo se to geniálně, že vlastně jsme měli jako obratem téměř vlastně k dispozici velký prostor. Další takové téma spojené s konverzí jatek a složité i pro celou českou společnost jsou architektonické soutěže. Soutěže se staly vlastně něčím opovrhovaným, upřednostňovaly se developerské soutěže, které ale se taky ukázaly jako velmi problematické. Po nástupu nové garnitury v čele s primátorem Tomášem Macurou se začala řešit problematika pořádání soutěží a tou první právě bylo řešení jatek. Nakonec se porota zhodla na třech oceněných. Udělila první místo Petru Hájkovi z Prahy, druhé místo dostal ateliér ze Slovenska a třetí místo Robert Konečný z Polska. No, takže taková trojice rozdílně pojatých návrhů. Diskutovalo se o tom, jak se to má řešit. Hájek třeba řešil velice minimalisticky tu stavbu, ale na tu hlavní část s velkou halou postavil takovou skleněnou krychli, která měla vlastně svítit a měl to být takový experimentální výstavní prostor. Robert Konečný přišel se svou moving architecture, to znamená takovou pohyblivou architekturou v podobě velkých vrát zacelujících průrazy do té památkové budovy. Já jsem samozřejmě preferoval ten vítězný návrh, tak jak se na tom shodla porota od Petra Hájka. Bohužel jako z různých důvodů vlastně to nedopadlo. Myslím si, že ta smlouva, kterou nabízelo město, byla jako neúplně ideální. Chybu udělal Petr Hájek, že si ji nepřečetl pořádně včas, takže nebylo o čem potom bohužel jednat. Zkoušeli jsme prostě různé varianty, ale prostě to nedopadlo. No a nakonec vlastně druhý v pořadí slovenský architekt se vzdal, slovenský studio se vzdalo vlastně realizace a k realizaci jako se vlastně tímhletím způsobem naprosto regulérně dostal třetí oceněný projekt KVK Proms Roberta Konečného, což nebyl úplně projekt, který já bych preferoval, ale spíš kvůli detailům, jo, který tam byly. Nakonec se ukázalo, že řekněme tam prostorová dispozice, naplnění vlastně toho zadání pro potřeby galerie a těch základních funkcí vlastně, že ten projekt je jako moc dobrý. Včetně vlastně i nějakého toho základního ducha, který
dává jako dostavbou, kombinací vlastně jako starého, nového, využitím vlastně těch otvorů, které už byly vlastně do té stavby udělané. Ta stavba vlastně dostala úplně nový výraz. Podařilo se obnovit fasády, jo, včetně výměny nebo náhrady cihel. Bylo to docela komplikované, protože ten poměr byl až 1/4 nebo 1/3 materiálu, který musel být nahrazen. Podařilo se tam vlastně otevřít takový zajímavý prostor vnitřního nádvoří se schodištěm, velice působivý. A samotné haly jako takové pro vystavování výtvarného umění a vůbec pro život galerie bude zajímavé jako vymyslet ten koncept využití, protože samozřejmě je tam první výstava, ale to je teprve začátek, jak objevovat architekturu a její potenciál. Nakonec vlastně ten barák dopadl nádherně. Jo. I ty výstavní sály jsou krásný a zároveň vlastně se v něm necítíme, nebo já se v něm necítím jako v aseptickém stroji jako na výstavy. A to je vlastně jediné, čemu já jsem se chtěl jakoby vyhnout. Jo, že příliš mnoho představ o tom, jak vypadá umění, vlastně je trošku jakoby problematický, když dělám architekturu pro současné umění, protože já fakt nevím, jak bude současné umění vypadat za 5 let. Jo. Já potřebuji nějaký ne úplně neutrální, ale nějaký jakoby připravený prostor, připravený stroj nebo připravený organismus, ve kterém bude schopný vlastně toho současné umění žít. To je prostě klíčový. Já tady prostě hrozně rád chodím, jako je prostě to nejsou jenom pohledy, jako ty pohledy jsou jedna věc, ale druhá věc je vlastně ten samotný pohyb, jako je to tělo, měřítko, materiál, prostě ta atmosféra je prostě dobrá, jo. Součástí té architektonické soutěže nebylo okolí, tak tam přišel vlastně pan architekt jako s nějakou představou takový jako prezentační desky betonový, na který stojí nějaký jako šperk jako budova, což se mně nezdálo, tam jsme měli takovou jako poměrně ostrou výměnu názorů, ale to bylo naprosto v pořádku. Já jsem od začátku nebo v té chvíli, jako kdy ukazoval vlastně tu svoji jakoby představu, říkal, že to prostě nejde jako ve městě mít betonovou desku kolem vlastně kolem takovéhohle baráku, který má takovouhle funkci jako i symbolicky prostě z hlediska ekologického, z hlediska prostě zeleně ve městě, z hlediska fungování toho baráku, že to prostě jako nonsense, že to prostě se musí na to jít jinak. Takže jakoby po roce přišel s jiným vlastně nějakým rámcovým řešením a sám jako vlastně přišel s tím, že jsem měl pravdu jako tehdy, jo. A myslím si, že teď vlastně s tím, že jsme my do toho ještě přizvali Denisu Tomáškovou jako zahradní architektku, která vlastně má nějaký jako principy speciální vlastně, které se týkají vlastně zeleně jako ve městě, tak že to dopadne jako velmi dobře. Každá část toho objektu a každý místo, jako každá věc, kterou děláme jako instituce, vlastně se nějakým způsobem vlastně musí zapojit jako do té naší funkce. To znamená podporovat současné umění, zprostředkovávat současné umění, jít vlastně s nějakýma tématama, které řeší a pokud možno jako v maximální možné míře vlastně do toho zapojit nebo angažovat vlastně návštěvníka, veřejnost, prostě cokoliv. A je to okolí vlastně je součást jako našeho programu, našich aktivit. Nechceme dělat jako sculpture garden, kde vlastně kam postavíme nějaký objekt a budeme chodit objevovat, ale vlastně ty umělecké projekty, které bychom rádi vlastně realizovali na té zahradě nebo v tom okolí, tak by měli angažovat vlastně lidi jakoby z hlediska péče o město, péče o zeleň, péče o sebe, péče prostě o všechno to, co je živý, neživý, jako s čím my vlastně bychom si měli vytvářet nějaký vlastně, nějakou vzájemnost, nějaký partnerský vztahy. Takže je to jakoby otevřený, je tam, jako jsou tam 4 vlastně různě náročné, řekněme, základy té základní zeleně a víme, že vlastně budeme rozvíjet tu zeleň jakoby v čase. To znamená, že ten prostor není hotový jako park, který prostě se osadí a bude se jenom zastřihávat, ale vlastně, že to je nějaký základ, ve kterém se něco bude
dít, něco se tam bude prostě rodit, něco se tam bude rozvíjet. Tím, že pan architekt vlastně ještě navrhl ty motoční stěny, které jako dokážou propojit vlastně ten exteriér s interiérem, tak to je další jakoby důvod pro to, aby vlastně to, co je venku a vevnitř, jako spolu nejenom komunikovalo, ale nějakým způsobem se prostupovalo. Jako nebude to jednoduchý, asi to nebude jako po každý, ale vlastně i tohle vlastně byl ten důvod jako nemít jako venku to samé, co uvnitř, ale mít všude tam všude to, co tam patří a pokoušet se vlastně to propojit. Stejně jako to umění vždycky nějakým způsobem, alespoň v tom modernistickém etosu, ale konec konců i v tom současném etosu, nakonec má nějak jako být součástí života. Jako nemá být vyčleněno. Tak všechny ty věci vlastně nemají být vyčleněny. Jako měly by být dohromady. A naopak to umění nám v tom nejlepším možném případě může pomoct vlastně fungovat venku. Spousta lidí se na mě obrací, co na to říkám. No, a chtějí slyšet, je, to je dobré, to je prostě perfektní, nebo jako ne, to je hruza a podobně. Po zkušenostech s celou řadou staveb vlastně zůstávám střízlivý. Prostě dívám se na architekturu jako na člověka. Každý člověk má nějaké, jo, mám krátké prsty třeba, jo, nebo něco takového. Ta stavba má nějaké svoje kvality, ale určitě má i nějaké nevýhody. A vlastně teprve se soužitím z těch staveb můžeme vyslovit nějaké soudy. Takže já nechci plýtvat rychlými soudy. Pro mě je to velice zajímavá stavba. Je to úspěch z hlediska konverze památek jako takových. Samozřejmě ta památka mohla být konvertovaná jinak, konzervačně, jo, podobně, nebo mohla být radikálně přestavěna. Je to určitý přístup. Není to model, není to vzor, který by se měl teď replikovat a opakovat tisíckrát. Ne, je to prostě individuální, je to unikát. Taky podpis Roberta Konečného, to musíme brát, že to je vlastně zvláštní, že se podařilo vlastně tady získat dílo velmi dobrého polského architekta, který je otevřený, který je schopen psát knihy, spolupracovat s různými lidmi, ať už na architektuře nebo na různých projektech týkajících se architektury. Takže v tomto směru je otevřený. A velice těžko bychom tady hledali třeba v našem regionu vlastně takto otevřeného a působícího v tom širokém měřítku architekta. Jo. Takže v tomto směru je to dobré. A další věc, co je spojená pro mě s Jatkami, trpělivost. Že vlastně ty věci zhrajou pomalu, že prostě zkrátka trvají, že architektura roste generace, že to neznamená, že ano, může být za rok, ale taky někdy to prostě trvá třeba 30 let. Jo. A že ty aktivity jednotlivého člověka i skupiny lidí, občanů měst, jsou zásadní. Nikoli jenom nějaké prostě oficiální struktury, oficiální instituce, politické strany a podobně, ale každý člověk, každý z nás to může ovlivnit. Ostrava je jako nosorožec, který je takový, jako, že se tak jako podupává, stojí na tom místě, že a pak když se rozběhne, že tak má, já nevím kolik, jako 90 km v hodině, jako udělá, jako z 0 na 100 prostě za chvíli, jo. Takže to byl prostě výkon hodný jako nosorožce a Ostravy. Jako myslím si, že jsem byl na správném místě ve správný čas a zažil jsem něco, co jako v této republice nezažije skoro nikdo.